Čus lidi. Konečně se tohle video snad už dostane na web. Natáčím ho přesně po čtvrtý. Protože poprvý jsem měl problémy se svým programem. Po druhý to jsem si ho nechtěně smazal. Před chvílí jsem ho natáčel po čtvrtý. To jsem zjistil, že jsem zničil mikrofon. Už druhý tenhle rok. Oh, a teď, jestli se to nepovede, tak si pověsím pro vás a už se vážně pověsím. Teď jenom připravu Call of Duty 1. Takže, jestli máte zájem, můžete koukat. Zatím to stahuju, až to bude, tak to začnu pomalu nahrávat. Počkej, jenom si zkontroluji čas. Dobrý, takže za 13 minut to musím vypnout, abych to mohl nahrát na server. Prdela, žádný auto. Hej, stůj. Jo, kdyby vás náhodou zajímalo, kde jsem vzal najednou tolik peněz, kde jsem vzal na takový kvádro, tak jsem okrat, no, co okrat, přijal jsem pár lidí. So you must be Sweet's bro, huh? He phoned ahead, said you might be looking for a car that bounces. Well, I owe him big from way back, so here, this should do the trick. Custom Spring should see you hopping all the way home. Try her out. Very popular. No, skáče to dobře. They compete in these things. You can usually find them over by Unity Station. If you ever want to mod your ride, come back anytime, man. Tak nebudu utrácet za tuning. Přece to auto zase hnedka zničím, jak se znám. Mě to je blázen jde. Neumíte řídit. Je balasáci, sorry, já vás neviděl. Já vás nechtěně přejel. Je, super. To je, teď jsem vás taky málem přejel, grůváci. To já říkal, že to auto zničím. Tady odbočka. Tak můžeme jít dál. Já to nechápu, ty lovra iderský auta nejlíp driftujou. Teda ne nejlíp, nejvíc driftujou. Ale to ani nemusíte tahat za ručku a dostanete se do smyku. Je balasák. Konečně nějaký běloch tam je. Sypiš, necháme to na 50. Víc peněz nemám, jsem chudej.
Toto rozmácený auto. Bych to dal do starožitnictví. Možná bych za to i dostal nějakou korunu. To je frajerka ta ženská, já tam skáču a ona si tam ještě sedí na sedačce. Já bych tam spadnul a dal si ještě cestou dolů o rádio do držky. Jo, na mě nemáš, kámo. Já jsem vyrůstal v černých ulicích. Takhle se mi jednou povedlo to auto převrátit celý. To už aby to skončilo. A je konec. Já ti dám na amatéra. Baby, don't start no shit. Don't make it worse. Órale, vato. Okay? Who's this pendejo? What? Dickhead? This dickhead is my brother. Easy, Holmes. He ain't from nowhere. He's cool. Well, I say he ain't cool. I say he thinks he's gangster, man. To ty se mi taky dvakrát nelíbíš. So you know what you can do for me, man? You can fuck off, pendejo, and then maybe we cool. No, you... Já bych ho zabudnul vidličkou. Bylo by to v pohodě. You lucky. That's right. You lucky sister spoken for you. By se ještě vidělo, kdo by komu dal přetržku. Beer, huh? I'm thirsty. Carl, what the hell are you thinking? Look, baby. Don't get in the car, okay? I'll speak to Carl. Look, tak lidi, napište mi prosím vás do komentářů, jestli chcete, abych tam nechával takhle dlouhý ukázky, protože mě už to docela sere. Tak ať vím, jestli tam ty ukázky mám dávat, nebo jestli je můžu přeskakovat. Protože podle mě to zbytečně žere čas a mohl bych to nahradit lepšíma videama. Toto auto jede na šroťák. Hopla, sorry. To je hustý. Já tady normálně bourám do lidí a policaj tam na motorce si v klídku projede.
je. Koukej na mě, jak to auto převrátím. Je, tak to bylo hofous. Ne, do prdela, hoří. Ono je to nový. Don't whoop these homes, just lowriders. Nice ones. It gotta be nice, you don't get in, eh? Okay, I'm in. When and where? Drop by the spot in El Corona. I'll take you to the meet. Vouch for these guys. These guys can be very nervous at the new races, eh? Tak, já to teď uložím a jdu nahrávat další video. Takže zatím čus lidi, zdar.